Pohodlně se posaďte, když jste si našli místo, které je vhodné právě pro vás. A nenechte se ničím a nikým rušit. Až se uvelebíte, srovnejte ramena, záda, hluboký nádech, mnohem delší výdech a zůstaňte sami u sebe, spojeni jenom s vaším dechem. A pojďme se podívat do svého srdce. Jak to tam vypadá? Cítíš štěstí? Cítíš se naplněn? Jakou barvu má emoce, kterou právě teď cítíš? Možná je čas otevřít okna, dveře ve tvém srdci a pustit dovnitř proud čerstvého vzduchu. Je čas pro změnu. Pro změnu takovou, která tě učiní šťastný. Je to velmi jednoduché. K srdci patří přijímání. Přijmej všechno, co je kolem tebe. Obyčejné věci. Vzpomeň si na to, když jsi byl malý. Jak jsi se cítil. Jak bylo pro tebe všechno jednoduché a snadné. Je to stejné, nic se nezměnilo. Jenom si trochu vyrostl. Kam zmizela ta lehkost? Pojď si ji znovu vzít. Neznamená, když dospěju, musím být velmi vážný a zodpovědný. Vem si zpátky svoji hravost, lehkost a odvážnost. Zapoj veškerou svou fantazii. Uvolni ty popruhy, které svírají tvoje srdce. A ukaž světu svou lásku. Ukaž ji především sám sobě. A sám pro sebe každý den opakuj. Láska a upřímnost je mojí součástí. Laskavost a otevřenost je mojí podstatou. Laskavost a otevřenost je mojí podstatou. Láska a upřímnost je součástí mého srdce. Vnímej rytmy tvého srdce, které vibrují v rytmu lásky. Můžeš být tím, kým chceš, abys byl. Stačí si to jen dovolit. Hluboký nádech a hluboký výdech. Doširoka se usměj. Vnímej, jakým způsobem se otevírá tvoje srdce. Představ si, co hezkého tě čeká, na co se těšíš a co první uděláš, až otevřeš oči. Ještě jednou pojďme hluboký nádech a výdech. Nádech a výdech.
Vnímej každou buňku tvého těla. Protáhni prsty na rukou, na nohou. Vrať se z těch dálek od sebe sama. Otevři oči a vítej zpět.